Přichází úplně nová technologie televizí Sony Viera. Tento výrobek je z roku 1961. Má speciální schopnost lítací. Jak vidíte, má křídla. Nejčastěji se objevuje v poušti na planetě Pluto. A pod ním se objevuje kostra, kterou vám nyní nemůžeme ukázat, protože je velice dementní. Také je velice dobrá tato televize svým velice dobrým systémem, který je velice výborný do pouští. Má to také časový limit, tato nabídka, takže bych ji nezameškal. Můžete ji vypnout i zapnout. To je úplně nová technologie. Je podsvícená nějakou žárovkou, kterou nemůžeme znát, protože je vyráběna z měsíčního prachu. Nevíme, jak ji pojmenovat, ale televize se jmenuje Sony Viera. Tímto se s vámi loučím. Je velice nebezpečná. Ale to je až vedlejší věc.